Vítejte zpátky. Už teda po nějaké době. Ach jo. No. Toto video bude hodně informační, takže jsem si ani netroufl jít na questy. Protože bych absolutně prostě nestíhal nic říct a nestíhal bych ani questy prostě. A bylo by to nepěkné. Takže jsem se odhodlal jít do tajného dokumentu. A je toho hodně. Je toho hodně, o čem bych chtěl mluvit, nejenom to, že je nový rok a hej, že prostě nastává nové období a takto. Pravděpodobně první věc, co vám přijde na mysl, tak jak to, že si nenatočil nové video a takové věci. No, takže bude to zajímavé, no. Bude to zajímavé, protože je toho hodně. Opravdu hodně. Tak začneme špatnýma zprávama. Každý má rád špatné zprávy, že jo? Asi ho fakt nechám pasivního, protože tady mi dělá docela bordel. A já ho nemůžu vyvolat zpět, protože tu jsou všude mobky. Že to není moc dobré tady. A tak špatné zprávy, no. No. Začal nový školní rok. Teoreticky ne. Ale no, spíše je to tak, že ten školní rok se blíží ke konci, ten půl rok, semestr, ano, a já mám zkoušky, proto jsem z toho tak nějak, proto teď zním, jak zním, jsem z toho prostě mimo a zítra píšu další test a potom se rozjede maraton testů a prostě test, zkouška, započet, no jo. Udělám, mám, neudělám, jsem v prdeli. Takže musíte mi pochopit trošku, že jsem trošku mimo. Jinak jsem se učil na to a jako snad bych to měl zandat. Doufejme. No pokud ne, tak jsem v prdeli, jako říct jsem to už řekl. To je první špatná zpráva. Druhá špatná zpráva je, že mi odešla Camtasia. A stylem naschledanou. Ne, prostě jsem si hrál s Camtasií a zjistil jsem, že mi nepracuje, jak by měla. Tak jsem si ji chtěl pořídit znovu, přeinstaloval jsem to a nic moc teda. Samé chyby, samé erory, stalo to za houby. Nevím, co na to říct, no, nebýt vlastně Syndagona, tak asi ani toto video pořádně není, nebo těžko říct, že bych si našel nějaký jiný program na natáčení, ale přece jenom na tu Camtasiu, na tu osmičku jsem už docela zvyklý. Zjistil jsem, že devítka mi ani nejede, protože to hlásí nesmysly. A sedmička nemá zrovna funkce, které má ta osmička, které mi tak trošku vyhovujou. Takže je to takové, že jsem opravdu byl rád za to, že znovu mám Camtasiu osmičku. 8.4 aktuálně. Předtím jsem měl, myslím, 8.1, takže je to menší upgrade, ale není to nic valného. Jenom tak chci upozornit na to, že jsem měl docela problémy s Camtasiou a no, moc se mi nedařilo to obnovit, takže to je taky jeden z důvodů, proč nebylo video poslední dobou a doufejme, že se mi znovu ta Camtasia nezblbne. To bych vážně nerad, protože přece jenom hej, je lepší mít programy v pohodě, než že budu tady
strávit hodina hodin nad tím, než potom to vzdám a napíšu někomu, jestli náhodou neví odkaz. Ach, no, takže tak, no. Takže to by byly ty špatné zprávy. A dobrá zpráva hned je zatím, že pokud se mi podaří ty testy napsat nějak rychle a ty termíny si nahážu rychle a budu hodně ve stresu a budu hodně v prdeli, tak pak mi zbyde víc volného času. Takže hej, mohli by být potom videa. A teď teda absolutně netuším, jak mi to bude vycházet. Nemám vůbec tušení. Ale vím, že teda jsem slavnostně o novém roce dosáhl 2000 odběratelů, což chci poděkovat v prvé řadě. Vím, že teda mě nesleduje 2000 lidí, přece jenom spoustu těch odběrů je tak trošku prošvih, ale hej, pořád je to nádherné číslo, když si vezmu, že jsem v podstatě začal před pár měsíci. Jo, nejsem americký youtuber a nejsem nějaký nejslavnější na světě, ale jako těší mě, že to někdo sleduje a že se tomu někomu líbí. Snažím se vlastně tak trošku tu tvorbu někam posunout na té for story české scéně, která už téměř neexistuje. Ale jo, přišli noví lidi a někdo tu sem tam natočí video, takže myslím si, že je to fajn. Takže asi tak. Takže určitě bych chtěl dodržet, co jsem slíbil. A to, že bych chtěl nahrát některé staré videa, plus teda lidi si řekli o reakci na mé staré video, které bylo tuším a za 2000 odběrů tu taky, že jsem ho natočil, nebo za 1000, teď nevím, jestli to bylo za 2000 sestřih nejlepších věcí, anebo za 1000 odběrů. Teď nevím, ale vím, že tam je kdysi staré video, jak jsem kdysi dosáhl 2000, takže jsem natáčel. A teď vlastně na to budu reagovat, co bylo před zhruba 3 roky. Doteď jsem to neviděl, vím jenom, že to mám stažené a že budu některé věci reuploadovat, co se teda podařilo některým lidem zachránit z mého kdysi channelu. Takže může to být zábavné, nevím. Může to být zásah cringem, může se stát. Já vůbec nevím, co bylo před 2 roky. Já nevím pořádně, co bylo včera, natož před 2 lety. Takže může to být zajímavé. Myslím si, že spoustu lidí se na to bude těšit. A nevím, jestli si vůbec někteří pamatují, že jsem to říkal, že za 2000 odběrů chci tady toto. Ale další dobré zprávy. A chtěl bych natočit taky speciální video. Už ho mám tak trošku domluvené, ale hej, nešla Camtasia a nebyl čas a potřebuju k tomu ještě jednoho člověka, se kterým už jsem domluvený na to, takže myslím si, že by se vám to mohlo líbit. Teoreticky jo, je to recyklace něčeho, co bylo před 3 lety. Hej, přiznám se hned tady, protože hej, nejsem nějaký, že bych se chlubil, že jsem nějak totálně originální nebo něco. Bude to věc, která kdysi byla strašně super, mně se to strašně líbilo. A i lidem se to kdysi líbilo. Vymyslel jsem takovou jednu blbinku. Dělal jsem jenom jedno video toho kdysi. A teď taky neplánuju z toho dělat nějakou sérii nebo něco. Ale myslím si, že se to lidem bude líbit. Podpoří to mým podgebru, takže už jenom kvůli toho si myslím, že to bude super. Jinak oprava vánočního eventu, která byla, tak spravila i elfy, takže děkuju Dombovi, který teda mi o tom řekl, protože kdysi byl na jeden den byly otazníky,
Já jsem si ten den vytvořil postavu a ta postava má doteď mounta s otazníkama místo jména. A kdysi tak byli i elfové, takže to by byla katastrofa, kdyby jsme měli prostě elfy s podělanými jmény. Za to velice děkuju Gameforge. Gameforge se snaží, ví naše priority. Vždycky na tom potravním řetězci hráčů For Story je uctívání elfů a jejich obdivování, a až druhé je PvPčko a takové věci, takže to si myslím, že je neskutečně fajn. A taky bych rád vyzdvihl, že se dělá tuna věcí během toho, co jsem tady zápasil s Camtasií. Těžko říct, jestli kladný nebo záporných pro vás, ale je to prostě funny. Vznikly nové hry, vznikly nové mýmy, vzniklo toho hodně. Určitě bych chtěl povystrčit některých takových zajímavých bodů, které jsou. A ještě v minulém roce vyšla hra Doki Doki, literární klub, která teď se neskutečně mýmuje a je to prostě super. A řeknu vám k tomu jenom, že se jedná o... jedná se o vizuální novelu, která sobě skrývá víc než dating simulátor. A má to velice zajímavé prvky, které autor dal do hry. A díky toho se to stalo tak populární a ty mýmy jsou prostě absolutně skvělé. Jedná se o vlastně takový školní dating sim, kde si vybíráte vlastně mezi čtyřmi členy literárního klubu, se kterými potom můžete dejtit. No, vlastně jenom Monikou, ale... OK, nebudeme spoilerovat a nebudeme dělat mýmy. To by se asi nikomu nelíbilo. OK, přejdeme k dalším mýmům. Protože proč ne? Vylezlo strašně hodně mýmů okolo... stvárnění různých věcí do anime postav a přibyla Earth-chan, neboli udělání charakteru naší země, což je docela zajímavé. Hodně lidí si z této pouhé srandy začali dělat propagandu a recyklování, což hej, proč ne? Proč by nemohla random postava prostě vytvořená pomoct v něčem? Průšvih je, že je smutné, když někdo začne třídit kvůli tomu, že viděl pár mýmů na internetu, ale když chcete třídit, tak jděte třídit. Takže budete třídit kvůli nějaké random postavy, nevím, mi to přijde trošku wow. Ale hej, prý to funguje, tak proč ne? Proč bychom netřídili, že? S tím vznikly další charaktery, jako Tidepod-chan a Clorax-bleach-chan. Protože někdo rád pije blíč a někdo rád jí ty Tide kapsle, které jsou určené na praní, aby se vyvarovali toho, aby to někdo jedl, tak museli vytvořit mýmy, že to není k jídlu. OK. Pecka. Jak skvělé. No a potom ještě tomu korunu dal Logan Paul, který dělá vlogy
nenapadlo nic lepšího, než jít do lesa, který je vyhlášený pro sebevraždy. Dokonce je pojmenovaný sebevražedný les v Japonsku. Protože tam jdete jenom tehdy, když už z něho nechcete vyjít zpátky. A hej, rozhodl se tam natočit vlog s mrtvolou. Protože proč ne? Dává to views. Proč prostě nenatočit něco, prostě nenatočit se s něčím mrtvým, protože hej, můžete z toho těžit views a můžete z toho upoutat pozornost a budou o vás lidi diskutovat nějakou dobu. Proč ne? Kde jsem jenom tenhle koncept viděl? Těžko říct. Oh shit. Jsi chceš XP? Fuck? Hello? Já jenom tady expím. Nic tragického. Asi udělám level a udělám loterku a půjdu pryč. Chtěl jsem vám jenom oznámit, že určitě bych chtěl natáčet dál, určitě bych chtěl pokračovat v sérii. Také jsem uvažoval rozjet ještě jednu sérii, která by se týkala ne expení a pokračování v příběhu, ale vyrábění předmětu. A to by vás možná mohlo bavit, nevím, těžko říct. Nemůžu říct, jako nemůžu mluvit za vás. Oh shit, oni jsou houby, že jo? No, tak se vpětli. Jsou houby. Jdete na houby?